jsem v grupu s kamoškou. Počkejte, já mám nový mail, já nevím kdo. Já jsem psala Glory, jestli někdo zná. Pokud to bude ona, tak se asi To bude ten šamp. Těch 25 korun. Tady je pošta. Ale podle mě to nebude od ní. To bude ten šamp. Jo, šamp. Jo, šamp. 25. Aspoň něco. Jo. Počkejte, já dám menší... Jo, Závodek s Kájou. S mojí kámoškou. No, není tak jako ne, stejně zase moc nevno. Ale ona pořád teď jezdí za mnou. Protože jsem s ní teď v grupu, tak si dáme závodek. Aby bude rychlejší schválně. Já dám tady tenhle, ten delší na schvál. Já to beru. Tak počkáme, jestli to přijme. Káji, přijme to, jo. Do toho tedy se rozjízdí rychle. Podle mě to vyhraje. No to je jasný, no. Hlídej, jestli je za mnou, jo? Nevím. Ona je ze Slovenska, ale to mi nevá. Je jakoby na konci ty šípečky tvojí. Myslím, super, někde. tak to mám docela dost velký. Skoro uprostřed. Já se těším, až budu Star Rider. Sorry, že teď něco slyšíte. Protože jak budu Star Rider, budu natáčet čampy. A můžu aspoň dále. Takže to bude takový prostě lepší. Přidám, no. To se z toho nezbavím. Jo, za chvilku máme. Sorry, ten na mamčin mobil. Ale jak se taky něco natočí? Neboj. Takže vidíme, že Kája se nějak ztrácí. Kájo, pojeď. Ty máš dobrýho koně. Kája je za tebou, jakoby. Jo, Kája je za mnou? Super. Jestliže máš, můžu jít tam k té jízdárně. Pamatuješ, jak jsi byla Star Rider? Jo, pamatuju si, jak jsem byla Star Rider a vůbec jsem neviděla, že se může skákat. Protože, prostě to jsem byla malá. Menší. Menší, no, tak jako menší, no. Lavičko. Nejlepší to bylo prostě... Andalus. Ne, ticho, já se těším, až jak budu Star Rider, až budu moct, jakoby, jet k nějaký ty stáji u toho hradu, protože tam se naučím skákat. A já tam mám taky úkol u té stáje. A mě to tu pořád nabízí, jako ať jsem Star Rider. No, jsem tady. Jo, mám toho kamošku. Ty jo, hned za mnou. Dobře, ty ještě ten malý. Jo, ještě ten maličký. Jo, mami, počkej. Ok, chce mobil zpátky. Ty ještě tenhle. Tím to přijme hned. Jo. Tentokrát to vyhraju zase já. On má králíka. Já vím, že má králíka, já mám taky králíka, nemám ho sebou, že se mi ho nechce tahat. Je za mnou Kája? Ty vogo, na mě dohání pomalu, to je špatný. Tahle tradí jde. Jo, to vím, ale mě nepředhoní, já jsem ve větším levelu. Ale i když můj kuň se nemá úplně, není nějak happy. Dělej! Ty vole, ona mě dohání, to je špatný. Z kopce, super, Eplíku. Ty vole, ona má nějaký turbo nebo co? Ty vole, jedě, Terko, pojď. Pojď tedy, dělej. Já jsem nikdy neprohrála v žádném grupu, jenom z LPS-kovám si. A to protože jsi měla poníka. Jo, protože jsem měla poníka, který byl v levelu 1. Jo, už je to dobrý, už jo, to bude. Jo, a ty cože, to byl nějaký turbo, podvodem. A teď hned dojede. Jo, super. Jej. Počkej, to je. Sorry, tak jdu. Takže... Bye. Takže tohle bude konec videa. Uvidíme se u dalšího. Takže ahoj.